Dobrý den všem. Děkuji za možnost před vás dnes předstoupit a přednést děkovný promoční projev. Dovolte mi, abych začal, než toho začnete litovat. Nevím, na co jsem se těšil víc, zda na chvíli, kdy budu na zeď psát své otitulované jméno, nebo na tento slavnostní okamžik. Na okamžik, kdy tady budeme všichni stát a poslouchat řeči a rady, co bychom měli dále dělat. Pro mnohé je to naposledy, kdy si doporučení musí vyslechnout. Nebo se to aspoň domnívají. Po poslední návštěvě svých rodičů jsem si uvědomil, že tomu tak není. Dostalo se nám velké šance studovat a učit se od skutečných odborníků a zkušených pedagogů. Tímto děkuji všem jednotlivým vyučujícím za jejich marnou snahu nás něco naučit. Bylo to vyčerpávající pro obě strany. Nakolik se vám to skutečně povedlo, ukáže až čas. Za co vám skutečně děkuji, je každý vrácený protokol, každý nepřijatý výkres, každý zopakovaný předmět. Pokud bych měl děkovat za každou takovou situaci zvlášť, pak děkuji. Co bych rád tímto řekl je, že díky tomu jsme se naučili preciznosti, trpělivosti, vidění souvislostí, snaze a umění nespat více než 3 dny. Vraťme se ale na začátek. Tady děkuji rodičům svým i všech našich spolužáků za prozíravý krok a podporu ve studiu tak perspektivního oboru, jakým strojírenská technologie a průmyslový management je. Zde je na místě poděkovat řediteli ústavu, panu profesoru Píškovi, za množství energie, kterou nejen tento obor rozvíjí. Mnoho z nás již zaměstnání má a pro ostatní spolužáky, kterým teď budeme závidět poslední studentské léto, jistě nebude problém si práci v oboru rychle najít. To svědčí o dobré strategii univerzity, fakulty i ústavu strojního inženýrství, kterým tímto děkuji. Odvážnější či nespoutanější z nás využili možnosti studovat v zahraničí. Věřím, že jsme jako studenti Vysokého učení technického ve srovnání s jinými studenty ukázali to nejlepší v denních i nočních aktivitách. Mimo jiné jsme si přivezli heslo Study hard, play harder. Srovnání výukových metod ukázalo, co může být lepší a snad otevřelo oči mnohým z nás i do života. Například úžasné spojení univerzity s praxí, které je u nás stále ještě v plenkách. Zpět jsme si dovezli dojem, že také u nás v Brně a České republice celkově děláme spoustu věcí správně a jsme také dobří. Proto prosím dále šiřme hrdost z absolvování VUT v Brně. Univerzita nás naučila překonávat překážky a hledat cesty. Samozřejmě nás naučila neměnná a pevná pravidla, zákony, normy, předpisy a postupy. Chtěl bych apelovat na všechny z nás, abychom dané brali jako skutečný základ, ale nezapomněli používat vlastní hlavy. Nebojte se porušovat pravidla. Nebojte se v zaměstnání i v životě nespokojit s tím, jak se to prostě dělá. Buďme kreativní i v tak normovaném oboru, jakým strojírenství je. Někdo velmi rozumný řekl, je lepší se omlouvat za něco, co jsi udělal, než žádat o svolení. Přál bych si, abychom dokázali věci skutečně řídit hlavou a zdravým rozumem. Tento 5letý inženýrský obor byl pro mnohé nejkrásnějších 8 let života. Za to děkujeme naší univerzitě, vyučujícím, administrativním pracovníkům na studijním oddělení, našim rodičům, prarodičům, partnerkám a partnerům a obecně všem přátelům vzdělávání, za které se jako inženýři ode dneška také můžeme považovat. Gratuluji nám, novým inženýrům, ke kvalitnímu vzdělání, univerzitě k perspektivním absolventům a rodičům k úžasným dětem. Děkuji za pozornost, přeji vám hezký den.